Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tohle je moje denní líčení a já pokaždý začínám tím, že si hydratuju rty. Dál použiju korektor, teďka používám od Miss Sporty So Clear v odstínu 01 a podle mě by se hodil i pro bledulky, protože je takový hezky světlý. Já používám na kruhy pod očima a když zrovna nepoužiju od Dermacol Makeup Cover, tak ho použiju i na pupínky. Dál se ten korektor zapudruju a já používám ten pudr od Rimmelu Stay Matte. A co nesmí chybět je selfie time! Dál použiju kleštičky na řasy a na kleštičku se snímám řasy. A teď použiju řasenku, teďka jsem si oblíbila tuhle Great Lash, která má takový zajímavý kartáček a já si ji dám na řasy takovým stylem, že si tam dám jenom malou vrstvu a ty řasy si oddělím a prostě si je nechám tak, jak jich budu chci celý den. A dál mám na bronzer, teďka používám tenhle od Sephora, který je v odstínu Clear Light a já se asi budu kupovat nový, protože mě se zdá takový oranžový, jak jsem vypledla a použiju na něj štětec, který je vlevy a takhle si to s tím udělám tváře. A potom si vezmu znova ten pudr a dám si ho přes ten bronzer a ono mi to tak udělá, že mi díl vydrží a hlavně tam nebudou tak ostrý hrany. Dál si vezmu tuhle manga řasenku, kterou jakoby ona dává docela dost té řasenky, takže já si to jenom dám přes tu vrstvu, abych ty řasy zvýraznila. A tady už máte akorát pár videí a fotek a já teda doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě můžete pokračovat v tom, že mi budete psát, jaký videa mám natočit a pa!